Takhle jsem to udělal. Já vím, jak jsem to udělal, vrátil zpátky. Tak jsem to vyhledal na internetu, na Google. Zase něco jsem tam napsal. Windows, liš, nebo tohleto, jestli to vidíte. Jsem napsal Windows 10, lišta barva černá. Tak jsem si to dal. Počkej, myslím tohleto, nebo teď nevím, nevím, teď, jo, asi tohleto, to mám tady. No a jo, tohleto, dehlivé.cz, tady máte návod, jak to udělat. Tady nějak něco vypnu, nebo nevím, jak jsem to udělal. Ne, počkej. Už nevím, jak něco musel na to kliknout na barvu a myslím na lištu, teď nevím, ne, nebo se něco zaškýškoval takhle. OK. No a to mám, tak si to uložím do data a kdyby se to zase stalo, tak si to můžu nastavit.